Ahoj, vítám vás u dnešního vlogu. Dnes máme výlet do Prahy. A hrajeme dnes proti Startu. Já posílám na účet, jo? Dario. Úsměv. Dáme bošku. Ne. Dáme tvůj telefon. Ale mě vále. Konečně se nám vrací ty investice. Úsměv. Jdi do prdele, vole. Pačerová. Je čurák. Kotel neplatí. Co bys chtěl? Dario, řekni nám k tomu něco. Něco za kubu? Já k tomu nemám co říct. Jednoho litra. Čechmánek vede jenom koruny. Já ti půjčím něco ukrajinského, polského, dáš to normálně. Paráda, dík. Ale na zítra už jsem. Hora. Já tě založím. Zítra. Co mi založíš? Kapitál. Až ty, vole. Výpači dneska, každej máme 2 promile. Prasklo! Počkej, hej čum. Hej Lukas, co to musíš ale točit, podoč mi to. Dělej, saj to. Počkej, nehej to, já hodím, odstříkám, vole, počkej. Hejo. Tak co, Kačko, už tě jenom takhle chytil za zadek. Jo, já je předkolí. Jo, Sali předkolí. Jako, po... Oh, yes! Vítání je tady. Jsou tady děti. Jsou tady děti, to řekne pravej, ty vole. Hele, vojáci. Máte si taky nezadělej. Máte se na to nevypadá. Už jdou. Jo, to projíždí ta americká kolona. Vypuzny. A jo, pičunka, jdeš do fajtu. Pojď ti pravé jedna. Hustý. Že by nám něco půjčili. Přijde s tím na start. Terorista. Mára. Já
tady moc nechci klečit, ty těch sandů, ty vole. On tam chce jenom Mara. Check me. A už jsem na Maru. Dejte to někam na to, hlavně ne na trávu, jo? A ten, můj krk, ty vole.